Hodač byl jmenován generálním ředitelem České televize. Její zaměstnanci proti postupu rady protestují. Prezidenti Rakouska a České republiky jednali v Praze o vzájemných vztazích, které ochladilo spuštění Temelína. 200 000 pokutu dal soud bývalému předsedovi Fondu národního majetku Janu Štýsovi. Rada bezpečnosti OSN odhlasovala zpřísnění sankcí proti afgánskému hnutí Taliban, protože podporuje extrémistu Ladína. Sopka Popocaté Petl chrlí kamení a lávu. Mexické úřady už evakuovaly na 30 000 lidí. Dobrý večer, máme pro vás 20. prosincové události. Dobrý večer. Rada České televize dnes zvolila do funkce generálního ředitele Jiřího Hodače. Pro tuto volbu hlasovalo 7 členů rady, proti nebyl nikdo. Na post radního rezignoval dnes ráno Miloš Rejchert. Nesouhlasil totiž se způsobem odvolání Dušana Chmelíčka ani se způsobem volby nového generálního ředitele. S postupem televizní rady nesouhlasí ani zaměstnanci České televize, kteří sestavili krizový výbor a sepsali protestní petici. Připojili se tak ke sdružení Česká televize Věc veřejná. Společně žádají zrušení výsledků výběrového řízení, sestavení rady nezávislých odborníků, která by televizi dočasně vedla, a urychlené projednání a přijetí nového zákona o České televizi. V následujícím příspěvku, který není přerušením vysílání, si můžete prohlášení krizového výboru přečíst celé. Z 33 přihlášek vybrala rada 6 uchazečů, s nimi pak vedla ústní pohovor. Dnes okolo 16. hodiny zvolila Jiřího Hodače. Mezi odvoláním Dušana Chmelíčka, vyhlášením výběrového řízení a výběrem 6 kandidátů byl týden. Mezi ukončením osobních pohovorů a zvolením generálního ředitele několik hodin. Tato časová lhůta je podle členů rady dostačující. Zdála se mi adekvátní současné situaci. Vy sama se domníváte, ta lhůta, že byla dostatečná? Myslím si, že ano. Je dostatečná vzhledem k tomu, že když se přihlásilo 33 kandidátů, tak je vidět, že jakýsi výběr tady určitě byl. Na otázku, co je hlavním důvodem pro zvolení Jiřího Hodače, odpovídala většina radních stejně, jeho zkušenosti v zahraničních médiích. On sám tvrdí, je to pro mě překvapení. Do praxe by rád uvedl některé myšlenky ze svého projektu, který nestihl zrealizovat jako ředitel zpravodajství. Z tohoto místa odešel před několika měsíci. Ujasním si to opět s lidmi ze zpravodajství a s vámi budu velmi brzy mluvit a popovídáme si o tom, co vy si o tom myslíte, jaké věci třeba byste chtěli modifikovat a dojdeme jistě k nějakému společnému závěru.
Ve chvíli, kdy se zaměstnanci České televize dověděli jméno nového generálního ředitele, vznikla v budově zpravodajství napjatá situace. Následně na to vznikl krizový výbor, v němž jsou zastoupeny redakce zpravodajství, pracovníci techniky a realizace. Podle výboru vylučuje překotnost volby, aby kandidáti na post generálního ředitele vypracovali svůj projekt a aby Rada České televize zodpovědně vybrala toho nejlepšího odborníka. Ta situace potvrzuje, že se stalo to, čeho jsme se nejvíc obávali, že nekompetentní rada, v podstatě politruci politických stran ODS a ČSSD, delegovali svoje radní k tomu, aby zvolili pana Hodače, který byl kandidátem na tiskového mluvčí ODS jako šéfa ředitele České televize. Já vím, že Občanská strana, Demokratická strana samozřejmě existuje a ještě beru ji jako jednu z parlamentních stran. Krizový výbor následně zvolil své mluvčí. A v tuto chvíli se tady právě formuluje, řekněme, petice nebo prohlášení, které by mělo zdůvodnit, proč výbor vůbec vznikl. Zaměstnanci nechtěli a nechtějí ovládat televizi. Chtějí pouze to, aby oni rozhodovali lidé. Nezávislí. Krátce poté navštívil zpravodajství nový generální ředitel Jiří Hodač. Já jsem se přihlásil do toho konkurzu s tím, že jsem odhodlán samozřejmě tu práci vykonávat co nejlépe. Krizový výbor ve svém prohlášení žádá o pomoc veřejnost. Ve svém prohlášení dokonce říká, že poslední nezávislá televize je přímo ohrožena. Patrik Kajzer, Česká televize. Pěkný večer. 22. prosincové události právě začaly. Vítejte při jejich sledování. Dobrý večer. Situace v České televizi je vážná. V garážích České televize v Praze na Kavčích horách se dnes v poledne sešlo na 400 zaměstnanců. Požadují rezignaci nového generálního ředitele Jiřího Hodače, členů Rady České televize a urychlené projednání nového zákona o České televizi. Zaměstnanci se dohodli, že nemohou respektovat nového generálního ředitele a vyjádřili jednoznačnou podporu krizovému štábu. Nesouhlasí také s prvními personálními změnami. Jiří Hodač odvolal z funkce tiskového mluvčího České televize Jiřího Trávu. Několik set zaměstnanců České televize se sešlo krátce před 11:30 dopoledne. Před nimi vystoupili se svými požadavky členové krizového štábu. Na těch základních požadavcích trváme. To znamená anulování té současné, právě minulý volby výběrového řízení. Chceme říkat generální ředitele, že chceme sestavení vlády odborníků. Krizový výbor také požaduje změnu zákona o České televizi. Ten je podle nich špatný hlavně v tom, že Radu České televize volí pouze parlamentní strany. Já jsem o tom přesvědčena, že zastupuju koncesionáře a zastupuju jejich zájmy. Já jsem byla do rady zvolena, zákon je takový, jaký je. Ředitel je zvolen podle špatného zákona, všichni si takhle umejou ruce, řeknou, je tady zákon, on je špatný, my to víme, ale je, jako, to přece není možný tohleto. To přece není možný. Podle Jany Dědečkové rada ČT odstoupit nehodlá. Jak ale řekla, pokud se ukáže, že rada zvolila špatného ředitele, sama rezignuje. Na setkání zaměstnanců České televize přišel i nově jmenovaný ředitel Jiří Hodač. Ten ale po chvíli garáže opustil. Řada zaměstnanců dnes také podepsala pakt solidarity. Od rána v budově Kavčích hor pracují členové sdružení Věc veřejná, kteří sbírají ohlasy různých známých osobností na dění v České televizi. Většinou se vyjadřují pro odvolání rady, ale jsou i tací, kteří s tím nechtějí mít nic společného a vyčkávají. Své důvody, proč by měla Rada České televize odstoupit, tak uvedlo už více než 2500 osobností. Od 8 hodin ráno pokračovala na Václavském náměstí v Praze podpisová akce na podporu krizového výboru České televize. Ten zastupuje většinu zaměstnanců ČT a považuje průběh volby generálního ředitele za neprůhledný a neprofesionální. S lidmi na náměstí diskutovali například moderátoři zpravodajství. Pod výzvou přibylo na místě do pozdního odpoledne asi 1400 nových podpisů. Lidé především zpochybňovali nezávislost Rady ČT. To bylo hrozně rychle. A nebo buď to bylo připravené, anebo to bylo nezodpovědně. Já teda jsem malý člověk, ale přece nejsem snad úplně blbá. Mám někdy dojem, že z vás ty blbce dělají. Sledujete situaci kolem České televize? Sleduju, ale nerozumím tomu. Krizový výbor odhaduje, že během 48 hodin podpořilo zaměstnance ČT téměř 14 000 lidí.
Jiří Hodač dnes odvolal z funkce mluvčího České televize Jiřího Trávu. Jako důvod uvedl, že Jiří Tráva je příliš spjat s bývalým generálním ředitelem České televize Dušanem Chmelíčkem. Strašně moc jsem se těšil na Vánoce, mám je totiž moc rád. K těm letošním si pod stromeček přidám obálku s oznámením o odvolání z funkce tiskového mluvčího České televize. Alespoň budu mít více dárků. Zápětí na to navštívili Jiřího Hodače zástupci krizového výboru. Už včera v noci totiž uzavřeli pakt Solidarity, ve kterém se praví, že pokud nové vedení přistoupí k výkonu funkce či k postihu zaměstnanců, budou signatáři paktu společně reagovat. Vám sdělujeme oficiálně, že prostě vás neuznáváme jako generálního ředitele, ale abychom si to vyjasnili, není to o osobě Jiřího Hodače, je to prostě kvůli té volbě a kvůli tomu všemu. My vás prostě jako generálního ředitele neuznáváme a my s váma jako s generálním ředitelem nebudeme jednat. Považuji způsob nebo ten samotný akt volby generálního ředitele za zákonný a ať byl zvolen kdokoliv, tak já bych to nikdy nespochybňoval, protože si myslím, že rada vykonala to, co jí zákon ukládá, to, co jí umožňuje. Vykonala to v rámci mandátu, který dostala od poslanecké sněmovny. Pakt Solidarity podepsalo během dnešního dne 350 zaměstnanců České televize. Podpořit signatáře paktu Solidarity a jejich požadavky přišly do zpravodajského velína České televize známé osobnosti kultury i dalších oblastí veřejného života. Pouze za dnešní den pak vyzvalo asi 130 umělců, vědců a ostatních osobností veřejného života otevřenými dopisy zvoleného generálního ředitele Jiřího Hodače a radu České televize, aby odstoupili. Rada pro rozhlasové a televizní vysílání dnes zahájila správní řízení s Českou televizí. Má podezření, že svým vysíláním mezi 19. a 21. prosincem porušila zákon. Věci se radní budou zabývat 9. ledna. České televizi hrozí pokuta až 2 miliony korun. Člen Rady pro rozhlasové a televizní vysílání Stanislav Milota považuje rozhodnutí rady za účelové a politické. Kategoricky se distancují od rozhodnutí rady pro rozhlasové a televizní vysílání, která 9 hlasy, jedním zdržením se a mým ne, dnes zahájila správní řízení s Českou televizí. Když ČT vysílala Krále Šumavy a majora Zemana, nebyla rada tak rychlá a rozhodná. Stanislav Milota řekl, že se na základě dalšího vývoje rozhodne, jestli členem Rady pro rozhlasové a televizní vysílání zůstane. Politici se shodují, že by Rada České televize měla v lednu informovat poslance o situaci ve veřejnoprávní televizi. Zatímco ČSSD a ODS nehovoří o nutnosti radu odvolat, zástupci 4 koalice mají opačný názor. Rychlost výběru nového generálního ředitele České televize udivila vedení sociální demokracie. Předseda Miloš Zeman ale nemá proti Jiřímu Hodačovi námitky. Každému novému šéfovi by se měla dát určitá doba hájení a i když jsem ji nevyžadoval pro sebe, pokládám za poněkud sprosté, když se v případě nového generálního ředitele České televize tato doba hájení nedává a místo toho se organizují historické nadlakové akce. Sociální demokraté chtějí, aby Rada České televize předložila na nejbližším zasedání poslanecké sněmovny zprávu o situaci v televizi. S radikálnějším požadavkem vystoupil místopředseda Unie svobody. Já musím říct, že jsem na odpočátku sporu, víte, zastával poměrně umírněné stanovisko, nicméně ten postup, respektive nepostup rady, už i mě dostal do pozice toho, že jsem pro odvolání Rady České televize. Vladimír Mlynář dnes také požádal Ivana Langra, aby na začátek ledna svolal mimořádné zasedání mediální komise poslanecké sněmovny. Řádné jednání mediální komise je svoláno již dávno 12. ledna příštího roku a já předpokládám, že Rada České televize sama o své vlastní vůli předloží poslanecké sněmovně zprávu o situaci v České televizi. Unie svobody chce na začátku příštího roku předložit poslancům novelu zákona o České televizi. Návrh, který má zajistit jmenování respektovaných osobností do televizní rady, připravuje i ministr kultury Pavel Dostál. Michal Šustr a Marek Wollner, Česká televize.
Už 7 zaměstnancům neprodloužilo vedení brněnského studia České televize pracovní smlouvu. Protestovali proti Zdeňkovi Drahošovi a v minulosti upozorňovali na kritický stav brněnského studia. Rada České televize za Zdeňkem Drahošem stojí. Někteří pracovníci brněnského studia České televize tvrdí, že jejich ředitel zneužíval svého postavení. Zdeněk Drahoš, o kterém se mluví jako o horkém kandidátovi na funkci programového ředitele České televize, obvinění odmítá. Více o tom, co se dělo a děje v brněnské televizi, uvidíte v Tady a teď. Rada Evropy dnes přijala rezoluci o nezávislosti a funkcích regulačních úřadů ve vysílacím sektoru. Tato rezoluce je doporučením pro členské státy Rady Evropy, včetně České republiky. Mezinárodní instituce dlouhodobě kritizují nedostatečné legislativní zajištění nezávislosti mediálních rad v České republice. Dnes přijatá rezoluce ministerského výboru Rady Evropy se týká především Rady pro rozhlasové a televizní vysílání Českého parlamentu. Českou televizi o tom informoval expert Rady Evropy, který sleduje fungování regulačních úřadů v členských zemích. Rezoluce jasně říká, že členské státy musí zajistit, aby mediální rady byly nezávislé a že musí chránit jejich nezávislost. Související pravidla je musí chránit proti jakémukoli ovlivňování, zvláště politickými a ekonomickými silami. Toto doporučení také říká, že členové mediálních rad jsou voleni demokraticky, transparentně a nesmí dostávat žádné pověření ani přijímat jakékoliv instrukce od jakékoliv osoby nebo organizace. Tato rezoluce nyní umožní přesně porovnat situaci v členských zemích a určit, jestli plní evropské standardy. Podle našich informací při projednávání zazněla kritika mediální legislativy a reality v České republice. Už dříve přijala Rada Evropy doporučení týkající se přímo Rady České televize, které stanoví, že se musí zodpovídat veřejnosti a nikoli politikům. Mezinárodní instituce dlouhodobě naznačují, že mediální legislativa v České republice se bude muset změnit. Dobrý večer, jsou tu zprávy České televize. Krize v České televizi pokračuje. Jiří Hodač, kterého Rada České televize zvolila novým generálním ředitelem, nabídl spolupráci členům redakce zpravodajství. Zaměstnanci mu ale znovu řekli, že způsob volby generálního ředitele neuznávají. Já říkám, chci se s vámi domluvit, chci se chovat k vám velmi slušně, nemám sebemenší úmysl se někomu mstít. My vám nemůžeme říct nic jiného, než to, co jsme vám řekli několikrát. My způsob volby nového generálního ředitele neuznáváme a proto s vámi nemůžeme jednat jako s ředitelem. Jiří Hodač prý zatím nerozhodl ani o žádných personálních změnách. Podle našich informací se ale už ráno pokusil odvolat šéfredaktora zpravodajství. Byl návrh na odvolání šéfredaktora zpravodajství pana Klepetka a s tím já nemohu souhlasit. Jiří Hodač v rozhovoru s novináři současně popřel, že by se mělo přestat vysílat z pražské zpravodajské budovy České televize. Právník Tomáš Sokol připustil, že byl nejspíš porušen zákon o České televizi. Nasvědčuje tomu způsob, jakým se sestavuje Rada České televize. Podle něj se zaměstnanci veřejnoprávní televize nyní ocitli ve střetu dvou zákonů. V zákoně o České televizi se píše: člen rady nesmí mít funkce v politických stranách nebo v politických hnutích, ani nesmí působit ve jejich prospěch při výkonu své funkce v radě. Z toho je patrné, že zákon o televizi byl pravděpodobně porušen tím, jakým způsobem je složena rada. Podle Tomáše Sokola si lze představit, že občané se mohou přiměřeným způsobem postavit na odpor realizaci zákona, který ohrožuje principy silnější, než je pracovní kázeň, i kdyby to, jak dodal, udělali jen jednou v životě. Pokus prosazovat tímto způsobem politické zájmy ve veřejnoprávní televizi je natolik závažným porušením zákona o televizi, že jsem schopen tolerovat a vnímat do určité míry i pozitivně tu pracovní nekázeň, o které jsem na začátku hovořil.